Štěpán Večeřa z Moravských Knínic. Štěpán je ročník 2001, je to student na strojní průmyslovce. Už v rámci našeho kola tady v Moravských Knínicích verboval několikrát. Jeho koníčky jsou scouting, folklor, party. A dneska to bude taky určitě party. A představí se vám s verbuňkem Aftem Brně v prostřed rinku. David je taky vysokoškolák, akorát v oboru personálního řízení, člen folklorního souboru Šternovjan z Žačan a mezi jeho záliby patří sport, folklor a jeho přítelkyně. Představí se vám písní Když pan verbíř na vojnu verbuje.
další se vám představí Petr Fiala ze Žadčan. Petr Fiala je ročník narození 2000, je ze Žadčan, jak už jsem řekl, je to zároveň student umělecké školy a designu. Jeho koníčky jsou hudba, rodina a přátelé. Pozor, je to verbíř, který tu vůbec soutěží poprvé v rámci verbuňku, takže je to dneska jeho premiéra a přijde, nebo teď už tady stojí a zaspívá a zatancuje verbuňk U Dunaja šaty prala. U Dunaja šaty představí poprvé a z písní Na Brně verbuju. A na Brně verbuju, já se vesedal na vajnu, a milá nepláč pro mě, dál jsem se dobro. Thank you.
posledním verbířem této série je Adam Blahák ze Slavkova u Brna. Adam je zároveň členem Slováckého kružku v Brně, je ročník narození 1995 a je studentem pedagogiky, fyziky a techniky, takže z něho bude učitel na základní škole. Mimo to se věnuje scoutingu, je vůdcem oddílu ve Slavkově a soutěží ve Verbuňku po druhé. No a představí se vám s písničkou Nalívala má panenka v Praze víno.